Hejtman Libereckého kraje Martin Půta navštívil ve čtvrtek 5. května v rámci hejtmanského dne města Vysoké nad Jizerou a Jablonec nad Jizerou. Toto pravidelné setkávání se zastupiteli obcí a měst a občany Libereckého kraje se v tomto funkčním období uskutečnilo již po 36. Program hejtman zahájil na městském úřadě ve Vysokém, kde pohovořil o aktuálních tématech se zástupci vedení města. Následovala návštěva Ústavu chirurgie ruky a plastické chirurgie, integrované střední školy a pracovní obice starosty okolních obcí. Ve Vysokém nad Jizerou na kopci, kde jsme navštívili nemocnici ruky, specializované pracoviště, skvělá centrová péče nejenom pro Liberecký kraj, ale pro lidi z celé republiky a také naše integrovanou střední školu, ve které se učí budoucí automechanici a odborníci na lesnické stroje. Tak obě dvě ty zařízení mají skvělé paní ředitelky, pro které je vlastně ta jejich práce srdcová záležitost. Tak já jsem v obou zařízeních byl poprvé, když nemocnici ruky znám a už jsem byl na nějakém kongresu, kterou tato organizace pořádala v Harachově v loňském roce, tak za to pracoviště v kraji jsem samozřejmě rád a jsem taky rád za to, že připravuje nějaký další svůj rozvoj a že spolupracuje s dalšími a také našimi krajskými nemocnicemi. A také jsem byl informován o připravovaném novém projektu rozvoje nemocnice a stejný projekt na rozvoj integrované střední školy mi představovala paní ředitelka Zelinková. Mělo by tam vzniknout centrum odborné výchovy zaměřené právě na obory pro automobilový průmysl. Dnešní den s hejtmanem hodnotím jako velice příjemný. Jsem moc ráda, že pan hejtman do Vysokého zavítal a jsem moc ráda, že jsem mohla vzít ten hejtmanský den jakožto pozitivní a mohla jsem panu hejtmanovi ukázat všechno, co u nás funguje, že ať jsme na okraji Libereckého kraje, máme velké zaměstnavatele, máme fungující nemocnici, máme fungující krajskou střední školu přímo ve Vysokém.